Jak založit žádost? Potřebujete evropské peníze? Pojďte o ně požádat. Teď se naučíme, jak se do systému přihlásit a žádost v něm založit. Na úvodní stránce ISKP si zvolíte svou roli. Pokud chcete žádat o podporu z prostředků Evropské unie, budete vystupovat jako žadatel. Když chcete začít pracovat, vyberte si v menu tlačítko Nová žádost. Tady se vám objeví seznam všech programů, v jejichž rámci je možné podávat žádosti o podporu. Když rozkliknete příslušný program, najdete tu aktuální výzvy. Ty jsou však otevřené jen pro podávání žádosti po stanovenou dobu. Jestli se chcete opravdu poctivě připravit, navštivte web www.dotace.eu.cz, kde v sekci Výzvy a akce najdete s dostatečným předstihem i výzvy plánované. Teď se ale vraťme zpátky k vyplnění žádosti na webu ISKP. Klikněte na konkrétní výzvu a začněte vyplňovat žádost. U žádosti se vám v horním menu zobrazí několik základních funkcí. Pojďme se na ně podívat. Přístup k projektu. Jedná se o funkci, která žadateli umožňuje sdílet žádost s kolegy, kohokoliv k žádosti přizvat a přidělit mu nebo odebrat v projektu roli. Uživatel, který žádost založil, je veden jako správce přístupů a může ostatním přidělit roli čtenáře, což umožní pouze náhled, editora, umožňující také zápis a změny, nebo signatáře, která vyžaduje podepisování předem definovaných úkonů v rámci žádosti. Komunikace. I to je velmi zásadní funkce. V rámci konkrétního projektu vám umožní posílat zprávy jak ostatním uživatelům, tak i řídícímu orgánu. Vaše zprávy uvidí jen adresáti, kterým jsou určeny. Funkce Vymazat žádost umožňuje odstranit žádost, která je zatím rozpracována, to znamená, u níž jsme ještě neprovedli finalizaci. Další pro žadatele velmi užitečnou funkcí je kontrola. Systém automaticky prohledá vaši žádost a zjistí, zda jste vyplnili všechny povinné položky. Nemůže se tedy stát, že byste odeslali nekompletní žádost a byli proto vyřazeni z procesu hodnocení žádosti o podporu. Finalizace je předposlední krok vyplňování žádosti. Když už máte pocit, že jste hotovi, klikněte. Systém zkontroluje, jestli už nic není potřeba a žádost uloží do konečné podoby. ISKP vám umožňuje se k žádosti postupně vracet, sdílet ji s ostatními členy vašeho týmu a vyplňovat kolektivně. Navíc vše probíhá výhradně elektronicky, takže se bez obav pusťte do práce. Nebojte se žádat o evropské dotace.